tohle asi nepotřebuju představovat, ale pro jistotu Mini Cooper. A samozřejmě vedle hned bavoráky, že jo, protože, proč, že jo, protože Mini Cooper samozřejmě patří bavoráku, pokud se nemýlím. A jak se zdá, tak nemýlím. Tady X5, ale musím jít dostat do obrazu. A Arab se svojí Ninjo. No tady už máme Volkswageny. A je tady auto, který jsem doposud viděl poprvé. A to nový Scirocco. Ale teda musím říct, že to starý se mi líbilo mnohem víc. Tohle nějak tak jakoby nemá ksicht, sorry. Nemůžu si pomoct. Tohle je takový divný. Scirocco a Corrado, to mělo aspoň ksicht, to bylo to dravý od pohledu, ale tohle je takový jako divný, kulatý, ošklivý. Navíc to má zadní blatník jak brávo. Blahé paměti. No ale tak, zezadu to nevidím, možná by to zezadu bylo hezčí. Stánek Audi, klasika, A5, R8. No co už, co k tomu dodat, Audi. No a tady tyhle ty červený potvory, to je jeden z několika druhů katarské policie. Já osobně si myslím, že jsou specializovaný na emírovou ochranu, ale tady ještě existuje emírova garda, která má hafodrsný kasárna, obrovský kasíno, vypadající jako pevnost a asi soucí pevnost, prostě s hradbama, s palebnýma věžma, se vším možným. No. A tady samozřejmě tradiční bavoráček. A tadyhle Q8, nebo jak se to jmenuje, já ty Audiny fakt neznám. A tady ty červenáky můžete vidět především, když tady uzavírají ty žvatky a rondly a takovýhle věci, když má jet někdo z vlády nebo tak. Podíváme se tomu na prdelku, třeba to tam bude napsaný. Já se opravdu omlouvám, je to Q7. Já ty Audiny moc neznám, protože mi nejsou příliš sympatický. Je to taková příliš jako namachrovaná kára a na to, co to umí, je to prejdrahé. 3,5 litr v kvatru, to se dalo asi očekávat. Samozřejmě benzínu, aby nebyla mýlka. Tady je všecko v benzínu, protože benzín je tady levnější než voda. A ten levnější tady stojí 70 dirhamů. Dirhamů je do reálu 100 a reál má hodnotu 5 korun, tak si to spočítejte. Mimochodem voda je tady dražší. No a tohle to je smartka, klasická, tak jak ji známe od nás. Speciálně pro Mařenku Síbra. Mařenko, seděl jsem v tom, ale větší srandu než s tebou v té tvý v Praze jsem si v tom neužil, to se musí nechat. Tohle je naše pějící diva, Marika Rauscher, která si právě ladí svůj instrument, aby mohla pokračovat dál. Myslím, širéním projevu. A tohle to je další druh policajtů. A tady tohleto vozítko mě strašně bere, to je strašně srandovní věc. Taková trojkolka. Já bych osobně řekl mixovaná s koloběžkou. Ale docela jako sophisticated. Protože to umí docela pěkně jet, tady tahle ta věc. Hello. Aha. Oni zase jebou, že se nesmí dělat video. To je v prdeli to.